se vteřin. To byl první tým tohoto dne ve složení Adéla, Klepalová a Jess. Druhý hod také bez bodu. Minuta. Tady to bylo o kousíček, o malý kousíček, ale taky bohužel nebyl chycen disk. Takže za jeden bod. Takže jeden bod. 4, 3, 2, 1, time. A bohužel, poslední disk se nepodařilo chytit. Ale v případě, že by se to povedlo, tak by byl ještě platný, neboť ten disk byl vyhozen před koncem časového limitu.